návrat domů po sebevraždě otce. Proč to udělal? Je návratem do světa. Kdo je to? Jeho dcera. Který už nikdy nebude stejný. No teďka soudruzi a soudružky, už nikdo není Čechy a nikdo není hot. Jana Brejchová. Čekáte, až slečna udělá zázrak? V dramatu Karla Kachyni. Nechte mě ho zastřelit. Zabiju tě a tady tě nechám ležet. Noc nevěsty. V úterý ve 20 hodin na CS Filmu.